poslouchej mi! Dneska mám narozeniny a je mi 305 maximálně. Jdem to nějak oslavit. Jo, počkej, já jsem vlastně dědek. Docela jako dost lidí z vás mě typuje třeba na zvláštní věc, což je jenom, jaký byl tvůj nejlepší dárek, který jsi kdy dostal? Hele, asi El Chupacabra. Jako musím říct, že fakt nejlepší dárek jsou podle mě jako El Chupacabra anebo Super Čurák v piči. Řekni tři věci, které by si chtěl dostat jako dárek. Markovo máma. Pohonění. Od ségry. Super Čurák, protože můj čurák je hrozně malý. 55 mm. A takhle, jo. Asi pohonění. Od ségry jsou prostě jako nejlepší dárek, mi přijde. Okay, prostě univerzální a pak si člověk vybere, co chce. Jak oslavuješ své narozeniny? Psemu, Markovo máma. Máš nějaké narozeninové tradice? Pohonění. Z Markovo máma. Hrál jsi někdy hru v piči? Hrál, mám všechny díly na Steamu, streamoval jsem je i dřív, ale nikdy jsem tu hru nedohrál, protože je na mě prostě brutálně těžká. Já se s vámi loučím a čau.